jsi neslyšel ještě tuhle desku? Počkej, s tím si nemám. Kapela Hlavolamy se formuje zhruba od roku 2018 okolo kytaristy a zpěváka Lukáše Konvaliny. V počátcích ještě pod původním názvem Luko, akustické duo Lukáš Konvalina a Lukáš Body, hrál po menších akcích. Koncem roku 2018 se přidává zkušený baskytarista Michal Matoušek. A v únoru 2019 se vydala tříčlenná formace do Kutné Hory Petrovi Lebedovi z Rybiček 48 do jeho studia nahrát svůj první single, nesoucí název Naivní. Následně ho vydala i s klipem 1.5.2019. Během léta téhož roku přišla malá obměna a rozšíření celé sestavy, a to u bubeníka Jana Procházku a kytaristu Daniela Hůrečka. S novými tvářemi se výrazně změnil projev kapely, kdy se pozvolna z akustické hudby začaly věnovat progresivnímu poproku. S tím přišla i další výrazná změna, a to změna názvu na Hlavolamy. Jenom jedna bez naději, zítřejší ráno je vyprodáno, najdem si jinej časoprostor, myšlenka zlatá na vinek se dere, sama se vím, asi nikdy neprodere. Zítřejší ráno je vyprodáno, najdem si jinej časoprostor, touha je silná a zklamání bolí, ztratit se vlastně na mysl nedovolí. Zítřejší ráno je vyprodáno, najdem si jiný časoprostor. Cesta je dlouhá, je delší než nebe, až najdu konec, najdu tam i tebe. Jsme tady ve zkušebně kapely Hlavolamy a ta se nám vlastně rovnou může představit, že jo, kluci? Ahoj. Já jsem Lukáš, zpívám a hraju na kytaru. Já jsem Michal a hraju na basu. Já jsem Dan a hraju na kytaru. A já jsem Honza a hraju na bicí a vokály občas. Tak, tím jste kompletní. Vy jste teď čtveřice, ale nebojovalo to takhle vlastně vždycky, že jo? Předtím jste byli akustický duo, který se jmenoval Luko. Pak jste se přetransformovali čtyřčlenou kapelní formaci a rovnou jste se i přejmenovali na Hlavolamy progresivní poprok. Jo, je to tak. Tak nějak. Jak k tomu jako dojde, jako k takýhle změně? Jsme začali ve dvou, tak jsme vlastně kdysi hráli, nás dal dohromady jeden kamarád, hrál jsem s Lukášem Body, nehrál na kachon, objížděli jsme nějaký postupně jako malý akce. A pak mě teda se to začalo líbit, že to celá fungovalo, lidi měli dobrou odezvu, tak Lukáš domluvil, že potřebujeme basu, aby to mělo spodek, tak jsme sehnali Michala, který jsme si vypůjčili z jední punkové kapely. A pak jsme natočili první single, ale nechci jako teďka přeskakovat. A celkově já to zrychlím, pak jsme zjistili teda, že by bylo fajn ještě dopřijat elektriku, tak jsme sehnali Dana. A zároveň v tom proběhlo vlastně i to, že jsme vyměnili Honzu za Lukáše. A teďka už asi rok jsme v téhletý sestavě. A tak nějak jako zrychleně řečeno. Já si to právě nějak pamatuju, protože když jsem se vás objednával na Top Roof Top Fest, tak jsem se objednával duo a najednou mi přijela kapela. Což... Trojice. Pravda. Ale už vás prostě bylo víc jako než duo, tak to bylo taký, ale to bylo hezký. V prvním singlu Naivní. Mně z toho textu trošku jako vyplývá, že to je trošičku o vztazích, o sexu, vůbec jako o nějakém jako vztahu muže a ženy nebo prostě páru. Je to nějaký, chápu to správně, nebo je to téma, je to stěžení téma všech textů, nebo píšeš o všem možném? Jako primárně to vůbec nebylo myšlení, ačkoliv to teda tak vyznívá, že to je nějak, má nějaký sexuální podtext. Primárně to fakt bylo... To mnou, jako. Je to o spoustě. Primárně to bylo fakt vyloženě o nějakých jako vztazích. Já si v těch textech trošku hraju jako s nějakou nadsázkou. Ačkoliv třeba nevypadám, jsem jednoduchý, ale tak se dá hrát s nadsázkou a mělo to být vloženě o vztazích. Každopádně pak, když jsme jí vypustili tu písničku, tak zjevně asi 90% lidí to bralo, jako, že to je vyloženě o tom, o čem se dnes zpívá, což mi bylo jako asi vlastně v finále jako jedno. Jo. Já jsem naivní, ona je pode mnou a to je solidní. Já jsem a tam, blbě to vypadá, když do ní pronikám. A leze, pak se po mně veze, nekladu tomu žádný meze. A byla a pak mě zbyla a má mě.
Ale není to jako hlavní tematika toho, o čem zpíváme. Já se to hodně zaměřuju tak jako na ty otázky o životě, vlastně hrání nějaký jako hloubky a smyslu života a vtip, mám rád humor, takže ten jakoby hodně zapojuju do textu a do písniček. A texty teda píšeš ty? Převážně jo, no. Kluci mi občas pomůžou s jednou větou třeba, ale no, převážně. Spíš slabikou, no. To je hezký, jak se skrobný, to je krásný. Když jsme u toho, tak proč název Hlavolomy vlastně? Je v tom nějaký hlubší nebo hlubší smysl? Kluci, jestli chtějí našnout. Tak co se týče toho názvu, tak my jsme vlastně chtěli ten název změnit, protože to Luko evokovalo vlastně iniciály Lukáše, že? A jelikož teďko jsme kapela, tak jsme hledali nějaký název, který by byl pro všechny společný. A z těch jmen, co nás napadali, tak nakonec vykrystalizovalo právě Hlavolami, protože to asi nás tak sralo nejméně. No. Já bych jenom doplnil, že to souvisí i to, ta změna jména s tím s tou změnou toho žánru, protože tím jsme se taky chtěli došet, že vlastně že z akustického dua se stala vlastně poproková kapela, takže to chtělo. No, hlavně chtělo to pojmenovat. Hlavně jsme tady 3 hodiny seděli a nevěděli jsme, jaký název, tak jsme to zúžili ty názvy. Každý něco přinesl, že jo, a tak jsme vlastně, si nějak řekli, co se komu líbí. Zůstalo, no. Já jsem do toho zanesl trošku jako moderní technologie vybírání a demokratických voleb. Jo. Si vám něco říká Karel Janeček a jeho Demokracie 21, tak tímhle tím systémem jsme jako volili, jo. Wow. Takže jsme vybírali, jako vždycky dali 3 pozitivní a 3 negativní a pak jsme vybrali teda ten. No a to, jako člověk si s tím fakt láme hlavu, jo, s tím názvem. A takhle řešíte všechno, nebo? Jak vždy, my jsme takový hlavolami, no. Tak kdo vyndá Ježka v kleci, má 3 hlasy. Okay. Všichni jste, nebo ty jsi měl celá kliku, jsi se obkopil samýma zkušenýma muzikantama. Vlastně Honza s kapelou Livid svýho času jako kytarista sjezdil festival jako Rock for People, Vysočina Fest, Sázava Fest, jo, objeli jsme takové velké akce, bylo to fajn, velká zkušenost. Jako bylo to víc, ale tyhle ty jsou taky nejzásadnější, ale taky bych asi zmínil turné s Divokým Bilem po České republice, to bylo nějakých 16 koncertů, to bylo taky velký podia, úžasná zkušenost. Jako. Daniel vlastně s kapelou a vlastně s orchestrem si jezdil taky kus Evropy, Německo, Belgie, Itálie. Jo, byli jsme na nějakých festivalech mezinárodních a taky jsem vlastně ještě hrál v rockový kapele O 469, taky s Honzou právě. A v tom orchestru jsem hrál taky s Honzou. A teď hrajou taky s Honzou. Honzou jsem přived. No a Michal má s sebou taky docela slušný štychy, ty jsi vlastně hrál štychy, jo. No. Je jich víc, ale já zmíním jako Red Baron Band, což který zakládal Honza Holeček, vlastně taková jako legenda českýho bluesrocku, harmonikář a zpěvák. Přesně tak, tam jsem se dostal úplně náhodou přes inzerát, konkurs. A díky kuličkám vlastně, kdyby někdo nevěděl, tak jsou to noty, kuličky, jo. Že jo, hráš slang hudební. Takže díky tomu, kdybych je tenkrát neuměl, ty noty, tak bych se tam nedostal. Takže jsem rád, že jsem se tenkrát věnoval dost jakoby studiu i teoretickému na tu baskytaru. No a když mají kluce jako dost nahrálo a ty máš samozřejmě jako taky zkušenosti, ale... Ano, cítím se dost trapně, když toho spoustu nevím. Tak já jsem to úplně vypíchnul, nechtěl. Ale třeba jako, když řešíte něco a zrovna ne tou metodou jako Demokracie 21, tak dostáváš to třeba jak sežrat, nebo jako, že jo, co ty máš odehrál, si ty o tom víš, nebo takhle? Sežrat určitě ne. Hodně jako slova si myslím, když vymýšlím nějaký aranže a muziku, tak jako dostává Honza, protože aspoň teda doufám, že neurazím kluky, ale co se týče těch kytar a vůbec aranží písniček, si myslím, že jako nejzkušenější má nejlepší nápady. Takže jakoby, tu muziku vlastně posunul z velké části on, takže tam jakoby, fakt má od nás, minimálně ode mě, fakt velkou důvěru, že mě se to prostě líbí, to, co dělá. Samozřejmě já zase vnímám svoji výhodu tím, jak jsem neskušený a koukám na tu muziku ne tak jako teoreticky, že nejsem tak svázaný. Jo, oni jako hodně vidí tabulkové věci, tak jak to má být, a já občas přinesu prostě nějaký nápad, který je jako bláznivý, že nemá vůbec smysl v té hudbě, ale Honza v tom pak vyšťovává vlastně to, co je na tom dobrý a doladí to, Michal tomu dává spodek a Dan hraje taky. Já jsem tady taky, no. Ne, já bych to pak všechno zahraje. Já bych tomu chtěl dodat, že i když je třeba Luky jako nejméně zkušený, tak vlastně třeba jako je to fakt výborný textář, výborný frontman a jakoby určitě svoje kvality má, není tady jenom do počtu, rozhodně ne. Je to jakoby víceméně
hlavní tvář té kapely a určitě ty zkušenosti dohání jako jinýma věcma, hlavně nabírá, každý koncert je lepší a lepší. A ale to byla asi krásná přivítka diplomatických odpovědí, to je super. Já třeba na Lukášovi oceňuji, že je učenlivý, že prostě, že nemá problém si tu kytaru tady vzít a ten riff prostě mastit 2 hodiny dokola, než mu to tam prostě spadne a jako to oceňuji, že prostě to není, že by to leželo tady v koutě, ale že se fakt snaží a je to vidět ty posuny, takže. To je pravda, že zhruba jako před 3/4 rokem jsem neměl žádnou elektrickou kytaru a neuměl jsem na ní ani jako ťuk. A oni přišli s tím, hele, fakt musíš dát na elektriku, tak za 3/4 roku jako, už jsem se to na to naučil aspoň jako být pověšený na krku. No. Takže... Teď má na poště 3. elektriku už. No. Když mám na poště 3. elektriku. Ale začneš, to je ne. To... Jo a zapomněl jsi na jednu věc, já jsem napsal kytarový solo. Jo. No, já bych se vrátil ještě k Hanzovi, protože on je tady spíš už vlastně určený takovej ten hlavní slovo. Já ho rád poslouchám. Ne, jakože bych se... Přines, dones, ale ne, on to fakt umí a je dobrý mít v kapele prostě jednoho diktujícího člena, který fakt, jo, nekecat mu do toho, když se prostě ví, že je dobrý. Za mě je dobrý mít tu důvěru. Jinak bychom se nikam nepohnuli, že jo, protože každý chce vždycky něco jiného, že jo, a on to dělá fakt dobře. Zase kontra tomu já pořád tvrdím, že ani já nemusím mít po každý pravdu, takže rád si zase přijmu ten feedback od kluků, třeba když se jim na tom mým nápadu něco nezdá. Je to taky, že se nehádáme, že prostě já třeba něco dovalím, mně se to líbí, nemusí to být ve finále úplně OK, tak kluci k tomu dají něco svýho. Nestojím se jakoby za tím, aby to vždycky bylo vyloženě po tom mým, že musíme najít nějaký kompromis, který se líbí všem a ani já nevím všechno, že takže. Zatím jsme se vždycky shodli, takže. Takže zatím, tak dál, to je palce. To je docela jako dobrý základ. Krom muziky se vlastně už těstoprocentně každý věnujete ještě něčemu dalšímu. Já jsem si na Lukáše vyšťournul, že byl docela jako cestovatel, sjel celou Evropu stopem vlastně. Kus Asie a pak si o tom přednášel, řečnil na festivalu Caminos. Ano, a trochu, ještě, no, krátkej úsek. A ještě nějaký další aktivity, ty nebo kluci, čím se ještě jakoby krom muziky zabýváte? Tak tady půlka kapely se teďka začala tábořit v lese. Během karantény to, nebo? To je taková teď, takový kapelní koníček skoro. No, dnes bylo na nájem, tak jsme prostě vzali plachty. A jde to taky. Takže zpátky k folku, chápu. Ale ne, tak šlo nám hlavně o to prostě si nějak vyčistit hlavu a bylo to, že jsme se šli podívat prostě do přírody, přespat tam jen jako pod celtou a rozdělat si po starou haní křesadlem a tak nás to chytlo a má to svý kouzlo a určitě v tom budeme pokračovat. Je to taky zase něco jiného, jako jiný druh té zábavy oproti té muzice, že člověk si odpočíne jinak. No. Tak já mám teď jako vedlejší koníček, nebo hlavní koníček, asi děti, no, rodinu, prostě to. Mám malý prcky, takže se jim věnuju. Takže kapela až druhá? No jako sorry, no. Ne, ale to je asi jediný, co jsme chodili, když mu prominul. Tak to je, děti jeho manželku, ne? To je třetí, že jo? Nebo ne třetí manželka. Nebudu se vyjadřovat. To asi nezazdívíš na profilu, hej? Takže vy jste v lesích, ty jsi s rodinou, a ty, když jsi zrovna jako, než jsi někde v tahu, tak ještě něco děláš? No, dělám to docela jako dost. Zase by to zabralo další hodinu. Ale jak jsi zmiňoval, asi to cestování, jakoby jsem trošku nakous, protože jsem zhruba před 5 rokama nebo 4, teďka nevím přesně, kdo to je, změnil tak jako životní myšlení, takže tenkrát jsem to startoval právě, že jsem měl 2 měsíce stopem po Evropě, tak jsem chtěl jako trošku přestat být z toho malého kluka jako dospělým, být trošku nezávislý a zjistit vůbec, co se kde děje. A nebýt závislý na nějakých zprávách a samozřejmě by si člověk trošku vytvořil to své vlastní myšlení. A pak jsem se vrátil a začal jsem jako řešit, co budu dělat, takže jsem prošel spoustu prací a teda teďka jsem se trošku ustálil. A pak jsou to jako koníčky, že začne mě bavit jako aktivity pro děti dělat, takže jsme s kamarádem jako založili lezecký tým. Máme tady u nás březový lezeckou stěnu, kterou jsme dali dohromady, tam ty děti nevím, učíme lézt, ale s nějakým sportovní aktivitám. Prostě dneska ta doba je blbá, že ty děti jsou zalezlí doma u počítače, tak aby se hýbali, to je asi jako podstatný. A chytlo nás to, že když vidíš tu radost na té dětské tvářice, to zní jako divně. Ale je tam, takže prostě ta jejich radost jako z toho, že něco dělají. To je jiná radost, než rozdává Bohuš Matuš.
nečekal. Nic. Nahrávali jste ve studiu Le Grill Records u Petra Lebedy z Rybiček 48. Což je docela jméno na český scéně. Nějaká to byla zkušenost? Co jako to nahrávání, spolupráce s ním a tak dále? Začne. No, asi já. Bylo to po dlouhý době pro mě, kdy jsem nahrával bicí, protože vlastně předtím jsem nahrával, když jsme točili z Livid první desku, tak vlastně na tu desku jsem nahrával nějaký stopy. A vlastně od té doby jsem se těm bubnům ani nevěnoval. Pro mě to byla velikánská zkušenost, prostě je to, jak kdybych to dělal poprvé, ale rozhodně prostě musím říct, že Petr je hodně vstřícný člověk, strašně moc nám všem pomohl a i to prostředí tam je to, přijde zase jako kdybyste byli u kamaráda prostě na návštěvě, který má studio, že to není, že by na vás někdo mířil bouchač, teď ten pokus musíš dát prostě, jo? Ale bylo to fakt jako příjemný, bylo to super a i jsme si tam jako užili dost zábavy a pro mě to byla velká zkušenost, já jsem si to užil celkově. No. Tak jako pro mě to bylo taky po delší době zase ve studiu, kdy vlastně měl jsem jako takovou pauzu na kytaru, neměl jsem jakoby žádnou kapelu chvíli, takže jsem z toho byl trošku vystreslej, ale přijeli jsme tam, prostě žádný stres, úplně všechno se nahrálo, dostal jsem nějaký rady, co třeba, jak to bude znít líp, když to budu hrát takhle, vyzkoušeli jsme si tam něco, pokecali jsme o těch nástrojích, prostě jako super zkušenost, takže za mě dobrý. Za mě taky výborný, no, to jako Péťa je špica a poradí i, když si nevíme rady jakoby s něčím, nebo se ho i zeptáme, jako, ale myslíš si, že by to tam mohlo být, je schopný i třeba vymyslet nějaký kytarový part, jakoby nějakou vyhrávku. A za ten mohle dobrý. A pozor, je schopný jí i nahrát, což jsem ocenil ještě v dřívější kapele. Takže vlastně jako taky aktivní producent, nejenom jako, že to smíchá, ale... Bych vypích úplně, jak jsem na začátku mluvil, že oni jsou zkušenější, tak všimně si, jako, že oni fakt často říkají i to slovo zkušenost. Hmm. Jo? Takže díky tomu jsou zkušenější, jo? Protože tolik nepoužívají. Jo, ne. A my jsme u Petra byli, tak já už tam byl po druhý s Michalem teda dvakrát, vlastně Michal tam vlastně po čtvrtý, oni tam byli poprvý. Já jsem teda věděl, do čeho jdu, protože poprvý jsme nahrávali tu Naivní, po druhý jsme nahrávali vlastně písničku Časoprostor. A jak oni všichni vlastně tři řekli, tak Petr je prostě neuvěřitelně vstřícný člověk, hrozně hodný, který fakt jsi tam, i když tě nezná, jsi kámoš, jak svině. Mluví s tebou, nemá problém s tím, že něco prostě 20krát posereš, tak on tě to prostě nechá opakovat. A vždycky je furt jako milý, že to je furt sranda a to mě tam baví nejvíc, ten lidský přístup, že to prostě, rozumím, že tam jedeš pro tebe dělat něco možná víc, jako než lidský přístup, ale vodíš prostě s kámošem. Má obrovský srdce, jako s něho to cítíš, prostě se s ním setkáš a strašně pozitivní energie z něj. Jinak třeba takhle management, booking, promo, to si to děláte zatím sami? Nebo už potom skládáte třeba nějaký tým lidí, kteří se na to budou starat? Nebo? Ale bohužel zatím to děláme sami. Postupně všichni, asi můžu to říct jako kolektivně, asi, všichni asi zjišťujeme, jako, že to je špatně, protože k tomu nemáme ani dostatek energie, ani dostatek nápadu, dostatek času. A kontaktů, že? Hlavně těch zkušeností. Zatím sosáme jenom z toho, když se nám někdo ozve, jako jestli si nechceme zahrát. Ale že bychom se někam spali, což je škoda. Ten člověk by byl v pohodě, kdyby tady byl. No, byl by hlavně potřeba, než v pohodě, protože prostě sami, už já to teda za sebe určitě řeknu, že to vidím, že sami to prostě jako, pokud chcem naplnit ty ambice, které máme, tak to jako sami určitě nezvládneme, protože prostě fakt budeme potřebovat někoho za nás ty věci zařídit, hlavně to dá tu energii. A jsem si vědomý, že taky ale musí být člověk, který jako bude věřit tomu, co děláme. A tím, že zase o nás tolik lidí jako neslyšelo, tak a v tom okolí taky tak to moc nedáváme najevo, jako co děláme, co furt schováváme, protože furt tvoříme, máme hodně práce s tím to celý doladit teďka, aby to bylo na nějaký úrovni, kterou my si představujeme, tak ještě nemáme okolo sebe jako tolik lidí, protože ale tyhle fakt to je dobrý, já vám s ním chci fakt hodně pomoct a dát to jako svoji energii, protože já si myslím teda aspoň z mýho pohledu, že takhle ty začátky těch kapel jsou fakt těžký v tom získat tu důvěru od ostatních, že věří tomu jako to co dělají. Já bych jenom k té kapele, já jsem nejstarší článek kapely. Nevypadáš. Prošel jsem toho spousty, ale tahle kapela si sedla pěkně. Líbí se mi, že kluci mají ambice, prostě, že všichni jedeme na stejné vlně. A doufám, že to prostě takhle bude dál. Spolupráce je vynikající. Asi jo. A takhle s tím managementem,
pro mě je to pořád ještě jako hudba budoucnosti, protože neříkám jako úplně vzdálený, ale teď by jsem se chtěl teda osobně aspoň zaměřit na nás, aby jsme jako kapela fungovali, aby to perfektně hrálo a až teda potom řešit tyhle ty věci. Jasně, že by se to hodilo, ale pro mě to ještě není na tak úplně prvním místě jako to, aby ta kapela prostě šlapala, aby jsme prostě přijeli na akci, tam odehráli perfektní set a potom tohle to všechno se naváže na to. No. S tím bych souhlasil a to neznamená, že, jakoby, že si k někomu jako bráníme. Ale to je zdravý přístup, jakože jedno po druhém vlastně. Jasně, no. Chceme nabídnout prostě perfektní show. Najednou, jako, ale... No a když jsme u toho, tak u těch ambicí, tak vlastně jaký ambice chcete naplnit, jaký jsou plány do budoucna, něco třeba rozjednanýho aktuálně, když samozřejmě nám vláda dovolí se jako bavit kulturou, tak jestli jsou nějaký plány. Já jsem snílek, takže já budu to slovo poslední, takže začněte mi. Rozhodně máme nějaký koncerty nasmouvaný do budoucna, nebudeme zatím prozrazovat, ale ty plány jsou samozřejmě prostě hrát, objíždět akce, dostat se do podvědomí těch lidí, postupem času vydat prostě nějakou placku, aby něco z toho třeba zaznělo v rádiu, jako kdo ví, jak to dopadne, ale tohle to si myslím, že je takový sen prostě každý kapely, aby o ní bylo vědět, aby bylo slyšet ta kapela. Nic víc asi možná nechceme, no. Zahrát si nějaký festivaly a potom už to je jedno s druhým, že jo, jako. Tak já bych byl rád, kdyby jsme teďka prostě to, no, v té blízké budoucnosti se vyhráli těma koncertama, prostě v každý koncert hledali nějaký chybičky, na kterých chceme pracovat a aby jsme si aspoň v nejbližší té budoucnosti tady udělali místní nějakou fanouškovskou základnu, no, aby prostě to naše jméno tady dokázalo přilákat nějaký lidi, protože zatím jakoby zatím sami prostě nedokážeme jakoby na své jméno nalákat ty lidi, takže teprve ty fanoušky jakoby nabalujeme, takže myslím si, že v nejbližší budoucnosti určitě budeme rádi, když budeme mít nějakou fanouškovskou základnu, která prostě dokáže naplnit nějaký ten klubík a udělat dobrou atmosféru. Makat prostě neustále na Vavřínech s jakýmkoliv úspěchem a rozumět si prostě jako lidi furt, jako to je ten. No, to říká správně, no, jako... Pak to bude šlapat a ono si nás to najde třeba. Třeba ne, ale máme se rádi a jako co víc si přát. Už si to cestou nějaký úspěch. Tak. Když můžeme... Pojď s těma snama, prosím. Ne, já s těma snama. Jako Evropa ne, to je jasný, když s týmáme česky, ne, to každému nejde. Ne, tak já jsem jako vždycky takovej, který má ty oči úplně někde jinde. Žiju si ten život tak, že chci to, co si představuji, že se stane, a to pak stejně stane. Takže mě už to vlastně stalo jako to, co chci. V čase je to někde úplně jinde. Okay. Ale ty moje sny jsou asi takový, že bych prostě třeba do 5 let, možná do 10, byl někde jako top 20 kapel v Česku, z česky zpívajících a zatím si myslím, že půjdem. Takže máme co dělat. Jsem si vědomý, že ten čas to bude trvat, bude to jako hodně práce, ale ten můj sen takový je, že vyprodat aspoň jednou co Alfu Sokolové. Se za deset let vrátíme k tomu rozhovoru, se pustíme spolu pěma. Třeba to zrovna bude předávání andělů. Mít dobrou fanouškovskou základnu a hlavně, aby jsme zůstali furt kámoši a nehádali se, to ten základ. A rozuměli si. A ono asi to pak všechno jako přijde dohromady. Ale není to o tom, že to přijde samo. Musí se pro to hodně dělat. Ta práce tam vždycky je. Mám vlastně jako takovou poslední otázku, protože ten pořad se jmenuje Zkušebny. A kapely bez zkušeben vlastně by museli hrát na ulici, což je matoucí a nepraktický, když prší. Tak bych se chtěl zeptat, tak se vlastně tady tu zkušebnu sehnali. Nebo jak bylo těžký sehnat, je víc míst, jako který se dá oslovit na takovýhle využití prostoru, nebo je to takový začarovaný kruh, kde ustále hledáš něco, co není mokrý a hnusný a bez krys. Přišel do hotovýho. Já taky. No, všichni přišli do hotovýho, protože jsem to dělal sám. Ale... Hele, to bylo ještě tenkrát právě, když jsme byli ještě Luko, tak jsme to s Lukášem jako hledali, asi 3/4 roku docela intenzivně, protože jsme už v tu dobu jako přemýšleli nad tím, že se rozrostem. A sehnat to nebylo těžký, protože to bylo v jedné otázce konkrétního člověka, konkrétně tady starosty u nás řezový, a jestli není někde volný prostor. My jsme mezi tím objížděli jiný vesnice, prostě něco v okraji Varu, protože dělit se s nějakou kapelou jsme úplně nechtěli, protože ono to má prostě jistý výhody mít to sám. A pak starosta řekl, hele, mám tady půdu, co zkusit tam, jsme přišli, tady samozřejmě to nevypadalo jako teďka.
a nějakých 2 měsíce jako docela intenzivní práce po práci. Jsem chodil ještě s mým kamarádem, který mi pomáhal, Peťa Svoboda, to dá dohromady. Sehnali jsme koberce, tu netkanku a začali jsme jako to vytvářet. Dneska si myslím, že to docela útulný. A mně se líbí hlavně to jako místo, že je to zabezpečený, vyhřejvaný a to, co jako kapela potřebuje. Má to jednou nevýhru, že to je ve 3. patře, teda, tak se ty nástroje pronesou. A bez výdavu. Až bude těch koncertů víc, tak budete pořádný ramba. Já pak se domluvím, že dole v místo knihovny by byl sklad na nástroje. Právě přemýšlíme, že bychom jako udělali kvartet, který hraje jako jenom na triangle, víš. To snaží se nástroje. Mě by tady stačila akorát sprcha navíc, jinak jsem spokojený. Tak už jak jsi zkušenej, tak už máš trošku ty nároky. Takže sehnat zkušebnu je asi těžký, protože jako často zabralo, ale já to vidím tak, jako, že to je spíš nebát se zeptat každýho, koho potkáš. I nepravděpodobný hosti kombinací. Přesně, jako, kdo tě řekneš, proč bych vám věděl. No třeba bez domovců ne. I když se těch se můžeš zeptat taky, ale většinou to asi nevyjde, no. Jako zkušebně bez dveří a bez okna, co no. Děkuji za příjemný rozhovor a ať se ambice naplní a třeba za 10 let se potkáme na těch andělech. Dáme si malý prazdroj za 160 korun a bude to fajn. Tak když to bude prazdroj, tak lepší jak ta desítka. Já se spokojím, v pohodě. Ale tak mě taky. Díky. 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 Díky.